dnes vás budím já. Dnešní ranní host je cestovatel Michal Kupsa. Michal je u nás na Country Rádiu nebo ve studiu Country Rádia jako doma. Michale, ahoj, dobré ráno. Ahoj, dobré ráno. My, než si začneme povídat o Bajkalu, tak jsem si pro tebe připravil takový menší vstupní dotazník, protože dá se předpokládat, že je také dost posluchačů, kteří tě třeba neznají a mohli by tě právě díky této hodině poznat. Vlastně jsi člověk, který si fakt cestovatelí a který má dost znalostí a hlavně dobře povídá. Tak já se na to moc těším. Tak schválně, kolik měsíců do roka si doma než v Česku? Tak to vlastně není tak hrozný, já odjíždím tak většinou na měsíc, na dva měsíce v roce maximálně do zahraničí. S jakým předstihem plánuješ svoje cesty? Záleží kam, když je to daleko, tak s dlouhým předstihem, ale někdy je to třeba i nárazově podle toho, co se naskytne za možnost. Míst, kde se byly určitě moc, ale o jakých místech se ti zdá a který by si chtěl navštívit? O jakých se mi zdá, teď mi chybí, tak maximálně možná ještě, já nevím, napadá mě Baškortostán, což je taková zajímavá ruská republika, a možná Kamčatka třeba. Jsi ženatý? Jsem. A jezdíš s rodinou? Ne, moje manželka mě nejvíc podporuje tím způsobem, že mi vždycky říká, jeď si kam chceš, ale hlavně mě netáhej sebou. Byl jsi někdy na cestách cestovní kanceláří? Ano, určitě. Jak dlouho musíš pracovat, aby ses vydělal na cestu, kterou podnikneš? Krátce. Ty země, kam já jezdím většinou, je to cestování velice levný. Jaká místa na světě máš nejradši, případně je nějaké místo, kam jsi se vrátil i podruhé? Určitě. Vrátil jsem se třeba v Rusku na Solovecký ostrovy, kam bych se určitě chtěl ještě někdy vrátit, protože bych řekl, že to je asi jedno z vůbec nejkrásnějších míst, kde jsem kdy byl. Samozřejmě cesty jsou taky nebezpečný. Stalo se ti, že tě kousnul nějaký mravenec nebo nějaký had? Že by mě něco takhle kouslo, to ne, ale třeba v Mongolsku jsem se málem utopil v Selenze. Je hodně očkování, prozraď mi, které očkování ty ve svém těle nemáš? Jejda, to si mě zaskočil. Asi nevím. Proti všemu máš. Já mám lecos, no, musel bych se podívat. Řekni, máš nějakou vzpomínku, něco, co tě opravdu překvapilo na nějaké konkrétní cestě, něco, co prostě do smrti nezapomeneš? Co je pro tebe nějakým divem? Největším divem asi opravdu zase ty Solovecký ostrovy. To je prostě opravdu místo, na který se nedá nikdy zapomenout. Tak radši konec dotazníku, my za chvilku se vydáme směr východní Sibiř, tedy do Ruska a na Bajkal. Dnešním ranním hostem ve vysílání Country Rádia je Michal Kupsa. Léto s Country Rádiem. Dnes vás budím já. Dneska vás konkrétně budí Michal Kupsa, cestovatel, který vás dnes pozve, anebo který bude vyprávět o Bajkalu, protože ty jsi se vlastně vrátil z Bajkalu před pár dny doslova, je to tak? Před pár týdny, no asi před třema týdnama. Už tam bylo takový horko, jako říkají, že je tam teď? Bylo. To znamená třicítky? 30, v Irkutsku možná i přes 30. Jak je vlastně dlouhá sezóna letní na Bajkalu? Ono tam je to takový zajímavý, vlastně ten přímo v tom bezprostřední blízkosti toho Bajkalu, ten Bajkal to právě docela hodně ovlivňuje. Se právě ze srandy říkali, že s tím Bajkalem to je jako se ženskou, že se dlouho ohřívá a pomalu chládne, jo. Pojďme si ale připomenout vlastně, co Bajkal je. Tak Bajkal je jezero v jižní části východní Sibiře v Rusku. Jezero se rozkládá v Buriatské republice a v Irkutské oblasti a je to největší jezero na Sibiři a po Kaspickém moři druhé největší v Rusku. Je to také nejhlubší jezero na Zemi. Jde o nejstarší jezero na Zemi, jeho stáří se odhaduje až na 30 milionů let. Je 636 kilometrů dlouhé a šířka se pohybuje v rozmezí od 27 do 79 kilometrů. Průměrnou hloubku má 730 metrů a maximální 1680 metrů. V Bajkalu je také soustředěna 1/5 světových zásob povrchové sladké vody. Michale, jak ti vůbec napadl Bajkal? Já se přiznám, že o Bajkalu sním úplně od malička už, protože jsem o tom hodně četl, hodně slyšel, viděl jsem hodně dokumentárních filmů a ten Bajkal je opravdu úžasný, takže už jako to byl takový můj dětský sen v podstatě. Přiznávám se, že já jsem na Bajkal narazil až v okamžiku, kdy já jako železničár jsem si chtěl projet transsibirskou magistrálu a ejhle, zastavil jsem se v Irkutsku a najednou tam vidím jistou plochu, které se říkalo nebo která byla označená jako Bajkal, tak jinak bych na ní nepřišel. Jak ty si vlastně jel směr Bajkal? Letěl jsi do Moskvy nebo jsi si projel transsibirskou magistrálu? Já jsem samozřejmě bych si rád projel transsibirskou magistrálu, ale to je opravdu strašně náročný na čas, jo, protože to je opravdu jako mnoho dnů jízdy, takže jsem letěl do Irkutska,
a z Irkutska teda jsem si potom projel aspoň část teda magistrály a samozřejmě, když jsme u té železnice, tak jsem si nemohl odpustit Krugobajkalku, což je taková malá vlastně odbočka dneska z magistrály, ale říká se mezi fandama železnice, že je to jedna z nejkrásnějších železničních tratí na světě. Taky jsem o tom četl a trošku o ní snil, když jsem viděl fotografie právě tady z této dráhy, kdy tam projížděl takový velmi rozhervaný vláček po zazeleněných nebo zatravněných kolích, tak jsem si říkal, abych to ještě stihnul vůbec. A já si myslím, že to stihneš určitě, protože to je opravdu jako tohle je legenda. A ta trať sama o sobě jako dopravní význam v podstatě nemá vůbec žádnej dneska, ale když jezdí takový ty luxusní vyhlídkový vlaky, co jezdí z Moskvy do Vladivostoku nebo z Moskvy do Pekingu, tak některý z nich právě odbočí na tuhletu vlastně jakoby slepou kolej, kde to projedou jenom tam a zpátky, aby ty lidi v tom vlaku to viděli, protože je to opravdu úžasná podívaná. Já jsem někde četl, že prý do Bajkalu se, nebo do Irkutsku, do Irkutska se jede právě z Moskvy 3 nebo 4 dny, myslím? No, tak nějak to bude, no. Ale celá transsibirská magistrála se přejede za 7 dní tam a 8 dnů zpátky. Tak nějak, jenom. To je tak nějak, velice zhruba. Velmi. Jak dlouho jsi tam strávil? Já jsem tam byl teďka asi 3 týdny. Uh-huh. O tom, co tam je zajímavého a co ho překvapilo dnešního ranního hosta Michala Kupsu, to si prozradíme za chvíli. Country Radio. Rádio, u kterého si odpočinete. Dnes vás budím já. Doufám, že mile vás dnes probouzí Michal Kupsa, cestovatel, který, jak jsem říkal hned v úvodu našeho povídání, je u nás na Country Rádiu nebo ve studiu Country Rádia jako doma. Povídáme si dneska o Bajkalu. Michale, už jsem ti to říkal během písničky, ale jenom pro informace také pro posluchače. Já mám část rodiny na Ukrajině a když jsem se zmínil, že bych rád jel na Bajkal, tak mě o to zrazovali, protože říkali ne, taky by si se nemusel vrátit. Tak jak je to tam s bezpečností? Podle mě osobně z bezpečnosti obecně v Rusku je to možná líp než u nás. Já se rozhodně třeba v Moskvě nebo v Petrohradě se bojím méně než v Praze. A to není Bajkal? Bajkal, kolem Bajkalu je v podstatě pustina. Tam jako není jediný větší město, jediná větší koncentrace lidí, tam se není koho bát, že? Když jsi prostě sám v lese, tak jako z koho by ses tam bál, že? Tak možná komáru třeba. Jsou hodně? Jsou jak kdy a jak kde, jak už to tak v Rusku bývá, jo. A zase na druhou stranu našim trampům posluchačům Country Rádia by to nemělo vadit, protože by na to měli být zvyklí. No, pozor, jako pokud trefíš opravdu na oblast, kde jsou komáři, tak to se s našimi komárama nedá vůbec rovnat. Jak to? Já když jsem naposledy přijel z Ruska, tak jsem dlouze vysvětloval svojí lékařce, že to skutečně není pásový opar, ale že to jsem tak pokousaný od komáru. Jo? Takže svědí to stejně, předpokládám. Svědí to stejně, některý teda bestie jsou mnohem třeba větší, zažil jsem hovada velikosti takové, že mi prokousli i přes tenisku a podobně. Ale opravdu jsou v takovém množství, že prostě je problém, prostě pokud si v takovéhle oblasti, tak jít na záchod, najezd se, dělat prakticky cokoliv, jako je strašný problém. Jo. Takže když ty si přiletěl vlastně do Irkutska, tak co bylo tvojí první cestou kam? Mojí první cestou bylo ubytovat se někde, sehnat si nějaký aktuální mapy, informace a sehnat si nějaký jízdní řády a takovýhle věci praktický. Jako. Znamená to ubytovat se, že to si neměl zajištěné z Prahy? Měli jsme to zajištěný, ale tak jakoby bych řekl jako na dobrý slovo, jakoby v soukromí, v takovým malým, jakoby, to se snadně nedá nazvat penzionem, prostě v soukromí ubytování. A pojďme ruble přepočítat na koruny? Rubly asi 70 halířů aktuálně. A tam to stálo tedy kolik ubytování? Jejda, v přepočtu, já nevím, 200 na naše. Čím se tam tak můžeš stravovat? Tak Bajkal, tam bude hodně ryb? Samozřejmě, kolem Bajkalu hlavně ryby. Nejoblíbenější rybou je omul, což je vlastně endemický druh. Je to taková ryba, bych řekl, tak velikosti makrely, možná o trošku silnější. A v okolí Bajkalu se prodává hodně sušená, ale hlavně uzená, kde se to prodává jako na každém rohu, jako u nás třeba párek v rohlíku. A většinou to mají ještě teplý, pěkně z udírny, takže je to úplně úžasná záležitost. Ať už přijedu k jezeru, k řece, k moři, tak se vždycky podívám na barvu. Jakou barvu má Bajkal? Bajkal má barvu, to je docela zvláštní. Bajkal je takovej, když je v těch hlubších oblastech, tak má takovou temnou barvu, bych řekl skoro až do černá. Ale zase, když se na něho díváš pod úhlem, tak má takovou zvláštní, zase světle modrou barvu. Trošku mi to připomínalo Bílý moře na severu Ruska, který je taky takový do modra a lehce takový nabělalý až.
Další povídání s Michalem Kupsou na téma Bajkal zase za chvíli po písnice, dáme si Mirka Černého. Léto z Country Rádie. Dnes vás budím já. Dneska vás třeba teď v 8.26 probouzí ze studia Country Rádia Honza Macoun, ale jak já většinou, když vysílám za Zorku, dnes vás budím já, říkám, že já nejsem ani tak důležitý. Důležitější je ten host Michal Kupsa, cestovatel. Dneska se bavíme o Bajkalu. Už jsme se dostali do hotelu, k jídlu jsme se dostali. Nedostali jsme se ještě pod spaní pod čirákem, nebo dejme tomu ve stanu. Co se tak dá dělat na Bajkalu? Kudy se dá chodit? Co tak může být zajímavého pro Čecha? Tam těch zajímavostí je veliká spousta, samozřejmě stojí za to projet si třeba tu Krugobajkalku, projet si kousek z té magistrály, která potom vede vlastně po té východní straně Bajkalu, třeba do Ulan-Ude, což je taky docela zajímavé město. Určitě stojí za to navštívit mis Svatý nos, což je taky zajímavé místo, nebo ostrov Olchon, vlastně největší ostrov Bajkalu. Takže těch zajímavostí je tam spousta. Nebo dá se třeba projet po magistrále, vlastně, co se odbočuje vlastně v Ulan-Ude, se dělí transsibirská magistrála vlastně na tu větev, která pokračuje do Vladivostoku, a na tu větev, která odbočuje na jih do Pekingu, tak se dá třeba popojet na mongolskou hranici, kde třeba jsou vlastně bývalá čajová cesta vlastně do Číny, kde jsou pozůstatky prostě čajových trhů. Takže tam je zajímavosti spousta. Já předpokládám, že jsi se bavil s místními obyvateli. Samozřejmě. Byli překvapeni, že jsi z Česka? Nebo z Československa? Až tak moc ne, i když záleží na tom, jak jde, protože třeba vyloženě to pobřeží toho Bajkalu, třeba právě ta Krugobajkalka nebo ten ostrov Olchon, to jsou opravdu turistické destinace, jo, kde opravdu jako turistů je spousta. Samozřejmě Češi jsou hodně cestovalí, takže Čechů tam jezdí hodně, ale když už jsem byl třeba v tom Ulan-Ude nebo v Ust-Barguzinu, tak tam už tolik lidí zase nejezdí, nebo potom třeba na té mongolské hranici v té Kjachtě, tam už jako turista nepáchne pomalu, protože tam na nás koukali jako na zjevení. Když se řekne Rusko nebo Sovětský svaz, tak já si představím pohádku Mrazík, samozřejmě asi jako každý z nás, obzvlášť v zimním období, a vidím tam dědečka Hříbečka, my jsme národ houbařů, když se tam samozřejmě určitě chodit na houby, nebo co si máme připravit? Stačí nám nějaká mininůše nebo? No, houby tam rostou velký, krásný, hlavně teda hříbky, vyloženě tam není jak u nás, že prostě roste spousta takových těch holubinek. Já to řekl, já tě přeruším, během písničky mi Michal říká, takový dlouho hřiba jsem tam našel. No, že právě tam rostou hlavně hříbky, že tam nerostou tyhle ty... Jako praváky. No, že tam třeba takový ty holubinky, takový ty obyčejný druhý hub, to tam jako téměř neroste, tam rostou hlavně praváky. Jaké stromy tam rostou? Třeba když už vemu teda kontra Mrazík, já nevím, kde se Mrazík natáčel, ale zase, taková ta představa o ruské přírodě nebo o sibirské přírodě. Buď jehličnany nějaký smrky, anebo břízy. Přesně tak, jsou to buď to borovice nebo břízy. Jo, to je opravdu jako, já nevím, snad 80% veškerých těch lesnatých ploch, co tam jsou. Na co si máme dát pozor, když přijedeme na Bajkal? Znova zdůrazním komáry. Opravdu každý, kdo kdy byl v Rusku, tak ti to určitě potvrdí, že prostě komáři jsou jedním z největších zážitků. Můžeš mít štěstí, že narazíš prostě na období, kdy třeba je sucho, kdy to počasí jako jim nepřeje, takže se to dá vydržet, ale třeba já třeba jako tramp, že jo, nejradši spím pod širákem, ale kolikrát se to opravdu nedá, ne kvůli zimě nebo kvůli počasí, ale kvůli komárům. To znamená, že jestli mě dokáže vyprudit jeden jediný komár v místnosti, který ho nemůžu vidět, ale vždycky ho slyším, že proletí kolem to ucha, tak tam teda to musí být běs. Je to opravdu běs, můžu ti říct, že třeba v těch nejhorších oblastech už jsem měl třeba natrénovaný, když jsem chtěl jít na záchod na velkou, tak jsem to měl natrénovaný, takže jsem to zmákl kompletně celý asi za 10-15 vteřin a stejně jsem u toho chytl takových 20-30 kousanců, jo, takže to je opravdu fofr. Příjemný den s Country Rádiem. Dnes vás budím já. Ve vysílání Country Rádia je samozřejmě dnešní ranní host, kterým je Michal Kupsa, my se bavíme o Bajkalu. Michale, hned se tě musím zeptat na další věc, to je docela důležitá věc ohledně cestovatelů, kteří vyrážejí třeba na dovolenou. Když se řekne Egypt, tak tam se musí dávat spropitný neustále, musí se vyjednávat o všem, všichni tě do všeho nutí. Jak je to třeba na Bajkalu? Na Bajkalu je to trošičku jinak, tam třeba hlavně, co se týče té dopravy, tak tam říkám, dá se jezdit po té magistrále, což je krásný zážitek tím vlakem,
ale jako mimo toho vlaku tam jakoby nějaká autobusová doprava, jak ji známe u nás, víceméně nefunguje. To znamená, bez jízdních řádů, kdo přijde, tak jede. Nějaký jízdní řády tam jsou, ale oni se tím tak úplně přesně neřídí, jako spíš prostě podle potřeby. A je tam ten systém těch maršrutek, což jsou takový menší mikrobusy, bych to nazval. A ten systém v podstatě funguje velice dobře, je velice vlastně pružnej, to znamená, že prostě když potřebuješ někam jet, tak se ta trasa dá prostě přizpůsobit, nebo si prostě odchytneš maršrutku, která někde stojí prostě prázdná, domluvíš se, jedeš tam, kam potřebuješ, a ne kam vede trasa, že jo. Můžeš tak, dejme tomu, prozradit třeba ještě, když se vrátím zpátky k tomu ubytování, anebo klidně i k té dopravě, o kolik se dá třeba peněz usmlouvat, třeba taková cena za něco? Dá se usmlouvat na polovinu i na míň, jo, strašně záleží, na koho natrefíš, jo, protože opravdu tam se rozrůstají teďka ty, aspoň v těch nejfrekventovanějších částech se rozrůstají ty turistické centra, které jsou stavěné především pro, jak se říká, ty nové Rusky, pro ty nové Rusy, kteří jsou poměrně bohatí, taky tam jezdí spousta turistů, já nevím, z Německa, z Ameriky, z Japonska, to znamená turisty, kteří jsou podstatně movitější než my, a tomu odpovídají i ty ceny, že jo, ale ten místní Rus nebo ten místní Buriat to samozřejmě nerozlišuje, on prostě vidí cizince, takže to zkouší. Takže něco jako pražský taxikář. Něco jako pražský taxikář, jo. Já pardon, nechci se dotknout většiny, pardon, tak jsem to nemyslel. Akorát, vlastně, že s tím Buriatem se domluvíš, s tím pražským taxikářem ne. Zkusme si představit, nebo proveď nás nějakou virtuální restaurací, tak když tam přijdeme, co nás to bude stát, jak si máme napakovat peněženku, prozrať. No, to je hnedka první věc, jako v Rusku obecně se na restaurace moc nehraje, jo, tam jakoby, že u nás v každé vesnici je hospoda, tam to takhle nefunguje, tam jakoby hospod je úplný minimum, když chce někdo prostě na pivo nebo na vodku, tak se chodí do obchodu a posedává se před obchodem nebo v parku a podobně, klasické restaurace, jako známe u nás, těch je tam absolutní minimum, a pokud se potřebuješ najíst, tak se musíš najíst v obchodě, anebo třeba právě u toho Bajkalu je spousta na takových těch frekventovanějších místech, prostě na návsi nebo na nádraží prostě nebo u kostela chodí bábušky, které prostě prodávají, já nevím, pirošky, sušené ryby, uzené ryby, takovýhle dobroty všelijaký. Jak jsi mluvil o té vodce, tak já jsem se teďka vzpomněl vlastně při mé cestě do Moskvy, která byla před několika lety, tak mě tam s tou vodkou zarazila jedna věc. Samozřejmě prodává se jich tam miliarda druhů, ale co mě zarazilo úplně nejvíc, a možná, že to řeknu špatně, ještě za dob komunismu se u nás prodávali v kelímkách od jogurtu, takové pití, nebo byl to, myslím, kelím jako od jogurtu, a tam bylo takové nějaké mandarinkové pití, Olympus se to mohlo jmenovat, možná ano, možná. A přesně takhle v tomhletom kelímku vysloveně od jogurtu s tím alobalem takovým se prodávala vodka, takže já jsem si ji vyzkoušel, takže jsem si samozřejmě nechtem z jedné strany, druhé strany, a takhle jsem popíl. Takže to mě zarazilo. Ty jsi ochutnal vodku, neoslepl si, předpokládám. Já jsem vodku neochutnal, protože já jsem abstinent. Absolutní. Absolutní. A jinak taky musím říct, že samozřejmě ta vodka se tam dá koupit na tisíc způsobů v Rusku, to je jasný. Ale Rusi teďka taky hodně se dali na pivo. Jo? Takže i když přijedeš do nějaké úplně zapadlé vesničky prostě, tak je běžný, že prostě v obchodě mají 15-20 druhů piva, včetně třeba prostě západoevropských piv, včetně českého piva, jo, takže opravdu ten výběr tam je veliký a ta nabídka je, bych řekl, možná širší než u nás v těch pivech třeba. Dnes vás budím já. Jestli jste měli třeba už o 8:30 odejít z domova do práce, ale zaujalo vás naše ranní povídání s Michalem Kupsou na téma Bajkal, prosím vás, ještě když tak zavolejte do práce, že budete mít další zpoždění, končíme až o 9:00 hodině. Téma Bajkal je určitě strašně široké, mě ale zajímá, co ti třeba vyrazilo dech na Bajkalu? Čím bys třeba nalákal toho českého posluchače nebo toho Čecha, aby vyrazil na Bajkal? Tam těch zajímavostí opravdu je strašná spousta, o tom bychom se mohli bavit hodiny a hodiny, ale mě osobně nejvíc jakoby zarazilo, přestože v Rusku jsem byl už mnohokrát, jo, tak mě znova a znova zaráží prostě ta, jak si člověk uvědomí, jak neuvěřitelně prostě obrovská je to zem, to Rusko. Prostě ty rozměry, ty krajiny, ta plocha, ta velikost prostě je úplně, úplně zarážející. A když to vezmeš na ten Bajkal jako takovej? Když to vezmu na ten Bajkal, tak je to největší jezero, vlastně druhé největší, nebo nejhlubší, takhle. No, ono už je možná i největší, protože ten Aral velice rychle vysychá, že jo. A hlavně opravdu je to jezero s pitnou vodou. A teď si představ, že prostě jedeš
jenom trošku ze šikma z jedné strany na druhou prostě a jedeš 10 hodin prostě lodí, jo. Hmm. A kdekoliv prostě si nabereš tu vodu z toho jezera, tak je to jako když se u nás napiješ tamhle na Brdech ze studánky, jo. Nech být, protože já jsem četl nějakou informaci o tom, že se nám Bajkal znečišťuje. Viděl jsi něco takového? Kolem toho se vedly dlouhá léta tahanice, protože vlastně v té jižní části Bajkalu, tam někde u Sludianky, je nějaká celuloska, která jako docela zásadním způsobem znečišťovala ten Bajkal, byly kolem toho velký tahanice. Tu celulosku, pokud vím, teda tak nějak odstavili, teďka už je se znova v provozu, ale jsou tam nějaké čističky, ale jakože bych znal přesně ten aktuální stav, to si tvrdit nedovolím. A takže v té jižní části bych možná opravdu byl jako to trošku opatrný na tu vodu. Ale jinak si se napil, takže... Ale jinak se můžeš napít, jako jakmile trošku odjedeš od toho jihu, který je trošku jakoby obydlený, tak se opravdu kdykoliv můžeš napít v klidu. Také nás určitě poslouchá strašně moc rybářů. Rybařil jsi? A nebo rybaříš? Já nerybařím. A viděl jsi nějaké úlovky místních lidí, samozřejmě nejenom jakože na trhu, ale jako jestli jsi viděl třeba nějaké rybáře, kteří si tam vysloveně jeli za závodit jako, nebo za tuhle svoji dovolenou? To se přiznám, že jsem ani dokonce neviděl. Viděl jsem opravdu teda spoustu ryb prostě různě na trhu, kde se dají koupit teda opravdu krásný, velice dobrý ryby. Ale ono, pokud opravdu tam jezdí rybáři fajnšmekři, tak oni nejezdí jakoby přímo na ten Bajkal, ale jezdí na řeku Selengu, kde o řece Selenze se říká, že vlastně tam se dají chytit jakoby největší nebo jedny z největších sladkovodních trofejních ryb vůbec na světě. I když oni tihleti úplně fajnšmekři spíš jezdí na tu část Selengy, která je o trošičku jižněji v Mongolsku. Dnes vás budím já. Dneska vás konkrétně probouzí Michal Kupsa, cestovatel, a Honza Macoun. My vás vlastně můžeme zvát na téma Bajkal, směr Bajkal. Možná jste třeba přemýšleli nad tím, že byste se tam někdy vydali, i když je to docela dost daleko. Teď jsme se tady bavili i během písničky, že ono to sice je daleko, ale díky leteckému spojení jste tam prakticky za pár hodin. A jak jsi mi prozradil, kolikže vyšla ta cesta asi tak v průměru? Ta letenka, protože naše aerolinie spolupracuje teďka s ruskejma, tak je tam dokonce jako ve spolupráci, je tam nějaká přímá letecká linka do Irkutska, dá se koupit letenka za 14-15 tisíc zhruba, což si myslím, že není tak strašný. Tak zase na druhou stranu neštět třeba do Řecka, nebo do někam do Jugoslávie, nebo do Chorvatska a zaplatit si za dovolenou třeba 30 tisíc korun, tak možná, že tady toto by potom vyšlo i ve finále levněji. Určitě, tam je na tom je to kouzlo, že vlastně ty zaplatíš teda, že tu letenku, která teda stojí relativně dost, a zaplatíš třeba za vízum ruský, ale potom jakoby na místě už nepotřebuješ skoro nic, jo, protože tam jako je velice, velice levno, říkám, tam prostě třeba tu uzenou rybu koupíš, já nevím, prostě za 30-40 rublíků, že jo, a koupíš si dvě ryby a jsi najedenej na celý den, že jo. Já jsem se tě před chviličkou ptal na to, protože se na to častokrát dívám, když právě někam přijedu, kde je nějaká vodní hlanida, jakou barvu má Bajkal. Ale ještě mám druhou podotázku k tomu. Když někde jsem, nebo vystoupím z auta na nějakém místě, kde jsem nikdy nebyl, tak čichám. Jakou vůni má Bajkal? Nebo vůbec ta oblast? Co tam tě tak jako praští do nosu? Jako pokud seš vyloženě třeba na lodi na té hladině, tak vlastně necítíš nic, jo, protože ta sladká voda v podstatě je to bez chuti, vůně, zápachu. Takže žádný takový... ani houby třeba vůbec? Ale pokud seš na tom pobřeží, tak tam třeba právě opravdu hodně voní houby, anebo tam roste neuvěřitelné množství prostě kytek, záleží na tom, v které části seš, třeba na tom ostrově Olchon, tam jsou některé části, které jsou vyloženě, to připomíná poušť, tam opravdu jsou písečné duny a rostou tam třeba lilie krásný, jo, opravdu jako volně rostoucí lilie, nebo když se dostaneš na jihu, tam potom začíná to pohoří Chamardabán, tam třeba rostou orchideje, nádherný, fantastický, takže tam se najdeš ty orchideje, takže záleží opravdu, kde se pohybuješ, jo. Jako musíš si uvědomit, že ten Bajkal je větší než Česká republika, jo, takže to je, kdyby ses někoho zeptal, jak voní Česká republika, tak zase záleží na tom, jestli jsi v Praze nebo v Krkonoších, že jo. Samozřejmě brusinky tam rostou, borůvky, všechno tam je. Všechno tam je, samozřejmě. Hlavně borůvky, teda jako u nás třeba borůvky, že jsou poměrně ceněnou surovinou. V Rusku těch borůvek je tolik, že tam je to naprosto bezcenná surovina. Takže třeba takový ty pirošky pečený, plněný borůvkama, fantastická záležitost. Prosím tě, je něco, co se nesmí na Bajkalu? Nesmí. Mimo takových těch klasických věcí, že nebudeme lejt zaponat, ale kdybychom ho vzali, že? Samozřejmě, je to samozřejmě rezervace.
A potom jestli by nás tam něco mohlo překvapit, že bychom se třeba tam někde ubytovali nebo vytáhli stán, jestli to je povoleno třeba. Tam se to takhle nebere, tam v podstatě se táboří podle potřeby kdekoliv, ale můžete třeba zarazit třeba na tom ostrově Olchon, je jedno takových jako hodně známých míst Bajkalu, je Šamanská skála, protože ti buriaté jsou vlastně mongolským kmenem víceméně. A oni si hodně potrpí na ten šamanismus. A ta Šamanská skála třeba, tak je místo vlastně posvátní, kde se konají šamanské obřady. A je to místo vlastně, kde je natolik koncentrovaná taková ta přírodní energie a takový ty nadpřirozený vlivy, že třeba nesmí se tam pít, nesmí se tam kouřit. A třeba se tam nedoporučuje vstup malým dětem, protože malí děti jsou mnohem víc citliví vlastně na tyhle ty vlivy než dospělí. A že tam údajně ta energie je natolik silná, že by to dítě mohlo utrpět až šok z toho, a taky se třeba nedoporučuje tam vstupovat třeba i jenom jako se zlejma myšlenkama nebo s nějakým negativním myšlením. Já většinou, když jdu na dovolenou, tak potřebuji právě vypnout a myslím, že těch myšlenek ještě takových těch negativních je v té hlavě docela dost, takže mě tam pustili. Dnes vás budím já. Dnes vás mezi 8 a 9 hodinou ráno v pátek 6.8.2010 probouzel Michal Kupsa. Povídali jsme si na téma Bajkal, já bych to povídání tak chtěl uzavřít, pokud možno, tak asi v 5 vteřinách, protože Milan Schmidt už dorazil a čeká za mými zády, aby vás provedl vysílání mezi 9 a 14 hodinou. Michale, moc tě poprosím, pokus se přesvědčit, a jakože věřím, že Bajkal je fakt nádherné místo, protože sám o něm sním, mám o něm zjištěné mnoho informací. Pojď se pokusit přesvědčit toho českého turistu paštikáře, který teda jezdí do toho Chorvatska, nebo jezdí si do toho vlastně teď nestabilního Řecka. Proč by třeba měl vyrazit na Bajkal? Já myslím, že klasického českého paštikáře nepřesvědčíš nikdy, ale třeba hlavně pro trampy si myslím, že je to velice zajímavý prostě. A proč by neměli jet na Sázav a měli jet na Bajkal? Neuvěřitelná příroda, prostě opravdu divočina, kterou na Sázavě nezažiješ. Sázava je město dneska v podstatě, že co si budeme vykládat, jo. Opravdu krásná divočina, prostě ten vlak nádherný, prostě ta magistrála, ta Krugobajkalka, jo, prostě ty ostrovy v tom Bajkalu, je to prostě opravdu úžasný a opravdová divočina, jakou prostě u nás nenajdeš. Kolik dnů či týdnů si má daný člověk připravit pro to, aby ten Bajkal alespoň trošku poznal? Alespoň trošičku, tak bych řekl, že 14 dní absolutní minimum. Takže jo, 14 tak minimálně dní, měsíc, nejlépe. Optimální jsou tak 3 týdny až měsíc, no, ale 14 dnů opravdu bych řekl, to je takový opravdu jako minimum. Ta tvoje základ, cesta, no. Ty jsi tam byl jak dlouho? Já jsem tam byl asi 3 týdny, no. A ty 3 týdny tě stály tedy dohromady kolik? I s letenkou, s vízem, ze vším všudy, bych řekl, tak já nevím, necelých 30 tisíc. Prozraď mi prosím ještě jednu věc. Věděl jsem na tvých internetových stránkách také fotografie. Jsou tam fotografie i z Bajkalu? Teď jsem tam teprve začal dávat první obrázky. Pracovává času málo, jak to všichni znají určitě. Ale určitě se tam budu snažit ty fotky co nejrychleji nacpat. Tím samozřejmě patří ještě k tomu ta doplňující otázka, kolik tisíc fotografií si nafotil? Já už teďka fotím docela obezřetně, abych sebou nemusel tahat prostě spoustu paměťových karet a databank a podobných zařízení. Tady se snažím fotit jakoby s rozmyslem, takže jsme nafotil asi, já nevím, 1500 fotek. Prozraď prosím internetové stránky, aby posluchači se mohli podívat. Moje stránky jsou www.michalkupsa.cz. Moc děkuji za dnešní ranní povídání. Jsem rád, že jsme si popovídali na to, co mě osobně také hodně zajímá. A budu rád, když se tady zase třeba se mnou za rok potkáme a řekneme si třeba něco, třeba o Uralu. To by mě taky zajímalo.